Já. Jenom to musí do toho horko, že začne troubí. Máš krásný závitek. Tak podvědku. Tak, pánové a dámy, tady máme závítky pěkné, to jsou hotový, no. Jenom to musí do toho horko, že začne troubí. Máš krásný závitek. Vypali. No, můžu říct, že tyto závitky jsou velmi dobré, už jsem jeden teda sežral. Do roku 2001, kdy 2 týdny vládla éteru písnička, která právě dozněla Neosínej od Petra Ruka. A za chvíli zase zpátky do... A když k tomu to úplně sedí, pasuje. Kurva, to je dobrý, ale. To je fakt dobrý. Kapela Prototyp A také jediná Anna Jando. užijte si je 30. května na Konopišti. Vynikající. Kompletní program vstupenky najdete na Počkám o videích, vole. To všechny prachy. Ve sběrně Benzín Beneš v Ostravě příloze dostanete své peníze vždy včas. Výkup druhotných surovin, možnost přistavení kontejnerů, rychle, férově a za super ceny. www.sběrnabeneš.cz. Bez Ostrava. To jsou komplexní služby úklidu a malování. Bez Ostrava. Provádíme úklid domů, bytů i kanceláří. Bez Ostrava. Vymalujeme a uklidíme a vy to máte bez starostí. Bez Ostrava. S námi bude váš Vynikající, vole. www.bezostrava.cz. Udělejte si radost novým vozem Škoda. Autodružstvu máme auta s kladem a ihned odběr. Váš starostní vůz od vás vykoupíme a němu i díky bonus vydělí až 70 000 korun. Navštivte nás nebo vybírejte na našem webu a autodružstvo.cz. Autodružstvo. Autorizovaný prodejce vozů Škoda ve Frýdku Místku, v Ostravě nebo v Českém Těchu. Na celý balík potichu palili mosty. Když si opice povídá ze... velikonoční zážitků. Stánky nabízí tematické dekorace, originální rukodělné výrobky, tradiční dobroty. Nechybí hudební ani doprovodný program a na světě přijdou i děti. Atmosféru žebe. Tady jsou kočičky, tady je jedna maminka, to je druhá maminka, tady má miminko jedno, tady má, počkej, dáme to miminko k mamě, pojď. Tady pojď u mámy. No, tak toho si necháme jednou do línka, černýho. No. Jak jsem mohl říct, dvě. Oni tady pijou, víš, tady jeden, tady je druhý. To jsou ty dvě, no, ty nové. To jsou dvě, jo, dvě. A to jsou dvě a jedna tady lítá po kuchyni. No pojď, Bobku, pojď. No pojď hodem. Takže ona má dvě a tohle tam má 3. To je nejstarší, to je babička už. Staručká babička. Že miminko bylo, no, myšičky, miminky. Ty se tady bijou, dívej se. A mají se hádají, jak ti dání o podporu. No. Že myšičko, no. A ty pojď taky, ty Jelimane, pojď. Pojď. Kurva, já tebe chytit. Tak. Jo, to všichni. Ne.
tady pod mami, nebo teda u tebe. No, nebuď divoký. Nebuď. Tady ten je strašně hravý. No, pojď. Tady pojď, mám, tady máš, mám. No. Je divoký. No, pastelky, taky malinký. No. Kočičky, no. No, ježišmarja. To je, no. Kočičky